a obě delegace položily věnce na hrob neznámého vojína. Co je tohle? Jašika. To už je dneska legenda. Stejně jako Karel Kryl. Jak se člověk nebo věc může stát legendou? Myslím, že je to i určitým přesahem jejich díla, jejich způsobu myšlení, anebo i přesahem v dokonalosti při tvorbě techniky. Vy určitě na film nefotíte. Máte mobil, máte digitál a nastaveno na automat stačí zmáčknout spoušť a lezou z toho docela pěkný fotky. Takový aparát nastavený na automat změří spoustu věcí. Čas, světlo, vzdálenost, kontrast a další a další. A ze všech těchto věcí vypočítá průměr. A pak z těch průměrů, těch jednotlivých hodnot, vypočítá závěrečný průměr a ten vám nastaví v momentě, kdy vy uděláte cvak. Skvělá práce. Jenomže s průměrováním a součtem průměrů a s průměrováním průměrů nemůže být výsledek jiný než průměrný. Pokud vám stačí průměrná fotka, tak si mě právě v tuhle chvíli vypněte. Pokud ne a zajímá vás, jak udělat opravdu dobrou fotku, tak přijďte. Společně s mým kamarádem, mimochodem výborným fotografem Petrem Vlasákem, pořádáme od října střídavě na Smíchovské palatě a na Václavském náměstí fotokurzy. Fotokurzy, na kterých se vám budeme snažit ukázat cestu, která vede k tomu cíli. K cíli, ve kterém je právě ta dobrá fotka. Cíli, ve kterém kvalitně a dobře sdělujete, co jste obrazem sdělit chtěli. Cesta, která vede ven ze šedí průměru, cesta, pomocí které vystoupíte z řady průměru. Jestli vás to zajímá, tak přijďte. Protože mimo jiné, kde je napsáno, že právě vy nemůžete být legendou stejně jako Karel Kryl nebo Jašika. Těšíme se na vás.